Zahraničních studentů přijíždí každý rok kolem 500. Je to počet odpovídající tak asi našim současným možnostem i podmínkám. Vietnamci, Kubánci, Angolané. I před rokem 1989 jste se s nimi mohli potkat, aniž jste vytáhli paty z Československa. Studovali a pracovali u nás v rámci mezivládních dohod. V době, kdy jsme my Češi nemohli volně cestovat do zahraničí, budili u nás tihle exotičtí cizinci pozornost. Proto si v tomhle retru řekneme, jaké nejhorší pověsti o socialistických cizincích kolovaly. Ty legendy, že jak na Sázavě doktorka vytrhla Vietnamcovi zub a vylezl červ. Jak vychovatelky na internátech museli hlídat své polské učenky před sovětskými vojáky. A někdy mě dokonce řekli, soldátů mnoho, divoček málo. No, tak co jsem měla dělat. A s indonéským zpěvákem Ronnym Martonem rozebereme jeho kariéru za normalizace. Letiště. Vstupní brána do Československa. Najednou jich tady bylo 10 000. Byli malí, hubení a neznámí. Někteří brali Vietnamce jako kšeftaře a milovníky motocyklu Babeta. Jenomže, jak ukáže Bob Vostál v první reportáži, jejich život za železnou oponou rozhodně nekonečnou humornou scénku nepřipomínal. Do závodu Vítězného února v Hradci Králové zavítali delegace Vietnamské strany pracujících a Národní fronty osvobození Jižního Vietnamu, které se zúčastnili 14. sjezdu Komunistické strany Československa. Srdečnost, s jakou byli představitelé Vietnamu přijati, svědčí o přátelství a solidaritě pracujících závodu s bojem vietnamského lidu. Žádné zázračné zbratření nepřišlo, i když soudružská výpomoc Vietnamu šla jako po másle. Vietnamců za normalizace přišlo nejvíc. Desítky tisíc se zčista jasna ocitli v socialistickém Československu, kde výměnou za lepší platy žili po několik let na okraji společnosti. My jsme přijeli v roce 1982 a poměrně tenkrát jako cizinci tady strašně málo. Jo, a asi některý těžší prostě viděl teprve Aziát. To byly vesměs lidi od, já nevím, 18 do 30, hrozně hubený malí lidi, kteří vypadali v podstatě jako děti, takže první, co bylo, bylo, že jim každý tykal. Každý. Bez učebnic jen se slovníkem česky za 3 měsíce nemožné. Vietnamci tím bezesporu trpěli a tenhle oříšek často nepřekousli ani jejich čeští spolupracovníci. Když pak jsem už učila jako takový pokračovací kurzy, kde oni už pracovali, tak mě úplně šokovaný přinesli cedulku z jídelny pouze pro bílé. Jo, a jako samozřejmě to, že každý jim tykal, to, že každý jim dal nějaké jméno Pepíka a Tonda, to dejme tomu brali, jo. Ale tohle takový ten jako opravdu otevřený rasismus, myslím, že teda snášeli těžko, jo. Při budování socialistického Vietnamu pomáhají všechny státy socialistického tábora. Naša pomoc se prejavuje okrem iného aj tým, že stovky vietnamských chlapcov a dievčat majú možnosť vyučiť sa u nás rôznym remeslám a tí šikovnejší študujú na stredných i vysokých školách. Pre lepšie dorozumenie im našinci dali slovenské mená. Miško, Peter, Ľubo, Dušan, Tono. Tonko, a čomu ste sa u nás vyučili? A my jsme se vyučili v škole za automechanici a teraz robíme na pracovisku, aby na to jsme vydali a opravovali auta a nějaké stroje. Láska prochází žaludkem, říká se, ale ani v jídle se Vietnamci s Čechy neshodli. Milovanou českou klasiku Vietnamci po pár měsících proklínali. Tenkrát ovoce, zelenina, nám to strašně chybělo v jídelně. Vlastně v ubytovně tam byly pití a pivo, že jo, chemické limonády a tam byly páry klubáci a nějaké jídlo prostě. Jo. Vietnamská ambasáda po celou dobu té migrace, to znamená od 50. let až do roku 89, tak měla pocit, že musí mít přímou
kontrolu nad všemi, to znamená nad učni, nad stážisty, nad vysokoškoláky. Takže jim vytvářela poměrně tvrdý režimy. To znamená, že vysokoškoláci měli po skončení vždycky z letního semestru soustředění, jednak politické soustředění. Pak se jim tam vykládalo, jak se mají tady chovat. Když začínali studenti z Vietnamu sem přicházet ve větším množství, tak vlastně nemohli chodit ani jako jednotlivci po Praze. Museli chodit ve skupinách. Takový ty legendy, že jak nasázeli doktorka vytrhla Vietnamcovi zub a vylezl červ, to jsou prostě historky, které v té době tady probíhaly, že to byla prostě běžná. A jako najednou to byli rákosníci a najednou byl masový odpor a prostě bylo to tady. A oni to samozřejmě, jakmile se trošku naučili česky, tak to okamžitě slyšeli. Ukázkovým příkladem nepochopení vietnamské mentality byl ojedinělý záměr vyučit 60 Vietnamců na lesníky. Kvůli tomu v Bechyni dokonce vzniklo speciální učiliště, jenže nakonec ve Vietnamu dělá lesníka jen jeden a většina se domů už nevrátila. Na tom učilišti, o něm jsme se zmínili v Bechyni, takže po měsíci oni zjistili, že jedna paní má šicí stroj, tak ji navštívili, spřátelili se s ní a oni začali šít texasky první pro místní obyvatelstvo. No a potom, když si vydělali peníze, nějaké si koupili šicí stroje a šili takovéhle věci vesele dál. Jestli se něčím Vietnamci ze normalizace proslavili, tak to byly kola a babety, které posílali domů a se kterými se taky rádi fotili. Dobře to zakresluje i tehdejší filmový trhák Kamarád do deště. Povinností každého toho závodu bylo, aby mu připravili bednu a do té bedny si on mohl narovnat zboží do 50% výdělku za to období, co tady dělal. Jejich šikovnost jim pomohla k tomu, že se tam vešlo poměrně hodně zboží. A teď dovolte, abych vám alespoň v krátkosti představila zpěváka, který letos zvítězil v soutěži Talent 71, v soutěži pořádané v Parku kultury a oddechu Julia Fučíka v Praze. Jmenuje se Ronnie Suryamartono a pro své vítězství do Prahy přijel až z Indonésie. Ingin ku mengenang kisah malam lalu, kisah indah niat, kisah lalu. V kolikátém roce jste k nám přijel a z jakého důvodu? No, my jsme přijeli v roce 63 v září a z Indonésie. Když jsme přijeli z letiště, tak to bylo v noci. To bylo asi tak v 9 hodin. A my jsme jeli teď Evropskou ulicí. Dřív to byla jiný název ulice, ale všude byla tma v 9 hodin. My jsme byli jako překvapení, jak je to možné, že tak byla tma, protože v Indonésii vlastně ten život pořád až do půlnoci pořád tam je život. Na jaké vysoké škole jste začal studovat? Po jazykovém kurzu, asi tak 10 měsíců, jsme začali studovat já osobně na Vysoké škole ekonomické v Praze. Důležitý rok 1971. Co se tehdy stalo? No, stalo se. 71 pro mě byl rok, kdy jako jsem se účastnil soutěže, pěvecké soutěže, tak jsem v těch kolech zpíval anglicky. Aha. Jo. A pak, když došlo k finále, tak mi říkali, že nemůžu zpívat anglicky. Takže jsem napsal sám česky a naspíval jsem a pak jsem vyhrál jako toho zlatého dudlíka. No. Bylo rozdílné to přijetí třeba v bývalé NDR a v Československu u publika? Faninky z NDR byly pilnější. Oni psali víc dopisů než tady. Ještě víc? No, ještě víc. Přitom já jsem tam vystupoval asi jenom dvakrát nebo třikrát. Vaše žena je Češka nebo Indonézanka nebo cizinka? Moravanka. A co dobrého vám vaří? No, velice dobře vaří indonéské
Jídlo. A moravské? Moravské také. A tohle to je původní česká tvorba. Hudbu napsal, jak víte, Zdeněk Merta a text Honza Kruta. Astrmane, tatrmane, melou, kolomlína klape kampou celou. Na pepe se dívka těžko chytí, zkus nabídnout víc než vodu k pití. Vodníkem byl, kapky mýval na fráčku, prout jak průvan jeho domem tak. Dušiček měl vždycky na pár metráčků, s plodným mu je jarní příval splá. Hastrmane, tatrmane, melou, kolomlína klape kampou celou. Na pentle se dívka těžko chytí, zkus nabídnout více z vodu pití. Na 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 na. Zatímco Ronnie Marton v roce 1963 přistál v Praze, v červnu se stal novým papežem Pavel VI., který se do historie zapsal hlavně svým tvrdým postojem proti potratům a používání antikoncepce, což v liberálních 60. letech vzbudilo u veřejnosti značnou nelibost. Během své návštěvy rozděleného Berlína vyjádřil americký prezident John F. Kennedy podporu západnímu Německu tvrzením, že i on se cítí být Berlíňanem. Populárního politika ale téhož roku na podzim zastřelil v Dallasu atentátník. Českoslovenští komunisté se o sobě dozvěděli nepříjemnou pravdu. Zpráva tzv. Kolderovy komise byla prvním velkým krokem k rehabilitaci nespravedlivě stíhaných. Do KSČ tak byl znovu přijat i budoucí prezident Gustav Husák. Další komise zase měla za úkol vyřešit problémy socialistické ekonomiky v čele reformátorů, kteří usilovali o využití tržních mechanismů v centrálně plánovaném hospodářství, byl Ota Schick. V retru vám ještě řekneme, jak sovětští vojáci stříleli, aby se dostali do ubytoven s polskými dělnicemi, a taky jaké to bylo za socialismu působit jako vychovatelka dívek z Vietnamu nebo Kuby. Cesta z letiště po Leninově dnes evropské třídě byla tím prvním, co si většina cizinců vybaví při vzpomínkách na první dojmy z Československa. Prý byla temná a prázdná. A co Afričané? Jak se jim v Československu líbilo? Byli všichni takovými Mirečky ze známé série o básnicích? Československo je krásná, průmyslová země. Zajímavá historie. Bohatá kulturní a umělecká tradice. Zerangana sala, oh je. Kde jsi naučil tak dobře česky? V Zaradkách. Hele, když jsi ten Numira, můžu ti říkat Mirečku? Klidně. Jestli s tebou mluvím špatně česky, jo? A ten člověk v tom reprodukci, co já říkám, pro srandu, já jsem si to v pořádku. Ale pokud je to útok, to znamená, že ukáže, že jsem pitomej, nebo to něčemu nerozumím, pak už je to špatný. Co je to? No. To je jatro. Člověče, co vás v těch zahrádkách učili? Prosím vás, Šafránek, vysvětlete tady Mirečkovi, co je to pomnožné číslo. Ano. No? Pomnožné číslo. Prostě množné číslo užíváme i pro některé druhy jednotného čísla, protože v češtině vlastně pro takové jednotné číslo význam nemáme. No výborně, jak vám to jde, když chcete. Tak Mirečku, jak to bude? Ta jatra. Výborně. Jenomže tohle je ta ledvina. Já to beru jako, že je legrace, ano, ale když teď to vidím v těch seriálech nebo pořádech zabavených, jak ty oni mluví, jak mluví třeba Číňané nebo Vietnamci, a tohle mně se zdá to jako neslušný, jako že by to nemělo být.
Přitom do Československa přicházeli v tisících Rusové, Poláci, Bulhaři nebo Řekové už krátce po válce, jenže nebyli tolik nápadní. Na rozdíl od studentů a dělníků z Kuby, Nikaraguy, Severní Koreje nebo Angoly. Nejviditelnější byli hlavně Afričané. Pobývali v zemi, odkud se cestovat do zahraničí dalo jen těžko, ale která svět chtěla ovlivňovat. Československo bylo, se prezentovalo jako vyspělá země, která pomáhá slabším. Byla to mezinárodní pomoc v rámci tedy socialistického tábora. Svou roli v příchodu cizinců do Československa hrál taky Mezinárodní svaz studentstva. Podle kritiků plnil spíš roli komunistické propagandy. Podle druhých naopak pomáhal mladým ze zemí tzv. Třetího světa studovat v Evropě. Samozřejmě, že jsme nabízeli stipendia zejména těm studentům, který z určitých důvodů museli odejít ze země. Nebyla to vždycky jenom Afrika, byl to například i Portugalsko, bylo to Španělsko. Na některých kolejích vládl pro cizince tvrdý režim. Diedoné Mubenzem jako válečný uprchlík z Konga přijel do Československa přes Itálii, by si uklízením vydělal na televizi. Pro socialistické školství to ale bylo pobuřující. Vlastně jsem malým si pohrdal s paní ředitelkou, protože ona mi řekla, že tam byla televizi, že jo, video a takové věci, že jestli si jenom vědomu, že jsem v komunistickém státě a že prostě, že jako jsem jako kapitalista, že jo. A řekla, že prostě jako není možný v tom pokoji, abych měl tolik věcí a že prostě vypadám jako bohatý student. Že všichni studenti mají klubovnu a musí si dívat na televizi do klubovny a neexistuje, aby jeden student měl vlastně v svém pokoji nějakou televizi. O Praze 50. a 60. let dokonce historici mluví jako o komunistické Ženevě. Stala se totiž sídlem řady mezinárodních organizací, od novinářů, studentstva a mládeže až po odbory nebo radu míru. Po československé metropoli se najednou procházely stovky Afričanů, Asiatů a Jihoameričanů. Ke konfliktu stačila sebemenší záminka. Samozřejmě jsme se tomu nevyhnuli, zejména pro černošské představitele, kteří na druhou stranu měli rádi český pivo a rádi chodili prostě do Lucerna baru, do Koníčka, přesněji řečeno, takový, co měli blízko z MSS. Stalo se mnohokrát, že byli napadeni, prostě zmláceni, jo, s pomocí ostatních lidí a potom i z policajtu, tehdyž SNB, se ty věci uklidnily. V té době nebylo přeci moc Černochů vůbec, nejen v Praze, ale v celé republice. Čili to bylo prostě nenávist prostě k tomu a my nechcem se jednou stát, že jo, prostě nějakou, jako Paříž, kde bylo spousta, polovička Paříže černý. Jednou jsem šel okolo, že jo, tam seděli děti a přibyli k mě a říkali, koukej, Černošek a toto, tak já jsem pohovil, vlastně jsem stál, co jsem s nima povídal a oni si mi tady vlastně odkud jsem a co dělám, jak jsem se dostal a tak dále. A ten jeden říkal, hele, můžu na tebe šahat, já říkám, jistě, on na mě šahal a takhle udělal a říkali, hele, on není špinavý. No tak jsem mu vysvětlil, že špinavý nejsem, prostě mám tmavou pleť, ale protože jsem se narodil, kde vlastně sluníčko a tak dále. Třeba se ptal, no proč teda jsem černý, jo, jsem vysvětlil, že asi to je nějaká biologie, jo, že táta byl černý, maminka a takové věci. Jo. Čili toto jsem viděl spíš, že to je dobrý, aspoň pro ty děti. Já jsem říkal, já jsem málo kdy šel do hospody, nebo skoro nikdy, a tudíž nebyl důvod konfliktu s někým. Chemické závody Československo-sovětského přátelství v Litvínově. Právě tady začíná směna pro 40 pracovníků z Kuby hodinou češtiny. Proč to za socialismu měli Kubánci lehčí než Vietnamci? A proč takové Polky byly sebejistější než kubánské dělnice? Že jste si toho nevšimli? Možná proto, že většina cizích pracovníků žila v Československu jenom prací a uzavřená ve svých ubytovnách. Pokud jde o pracovníky jiných státních příslušností, pracujících v našem závodě, v rámci internacionální pomoci v současné době zaměstnáváme více jak 300 ze tří národností, a to Vietnamské socialistické republiky, Kuby a Polské lidové republiky, což je 14% z celkového počtu výrobních dělníků. O tom, jak rozdílnou kulturu, mentalitu a zvyky měly Vietnamky, Kubánky a Polky, ví velmi dobře Eliška Pavlíčková. V 70. a 80. letech jim na internátu dělala vychovatelku.
Každá ta národnost si žila pro sebe, vůbec se nekamarádili. Vietnamky byly hrozně rozdílný od těch Kubánek, jo. Ty byly Kubánky výbojný, kdežto ty Vietnamky byly strašně hodný. Ty většinou hrály na kytaru a zpívali. A pak bylo vidět, že jim skutečně chybějí mámy, jo? Že člověk je musel nahradit mámu a ne nějakou vychovatelku. Můžu vám říct jednu zkazku z toho, když Kubánky měly uklízet, jo? Mě to nenapadlo, najednou mě z pater tekla voda. Teď jsem si myslela, že mě praskla voda někde. Tak běžím po patrech, jo. Oni uklízeli tak, vzali kybl, šplouchli to po zemi, vzali smeták a vymetali do chodby všecko, že? Která z těch národností to podle vás měla mezi Čechy nejhorší? Vietnamky, Kubánky nebo Polky? No zprvu se dívalo špatně na Polky, ale to bylo spíš asi nějaký předsudky. Osudy cizinců v socialistickém Československu si často byly podobné jako vejce vejci. Dny a noci po několik let trávili na ubytovnách podobných továren, jako je třeba tenhle bývalý textilní závod Perla v České Třebové. Stalo se někdy, že by si třeba někdo z místních vzal nějakou cizinku za ženu? Polky, jo. Polky se tady hodně povdávaly. I když oni chtěli taky, že tam byla poměrně nezaměstnanost, jo, tak byli rádi, když se tady vdali. A dá se říct, že celkem ještě se setkávám s některými a jsou spokojený tady. A tady vlastně na ty cizinky taky doráželi sovětští vojáci? Zkoušeli i potom líst, že potom drátě ostnatým. No, když někdy, když už opravdu, dá se říct, něco měli upitýho, takže ne přímo do internátu, ale že párkrát boukla i střelba. Když bylo někdy opravdu už horko, dá se říct, tak že jsem volala komando. Ale když jsem viděla, co to komando s nima dělali, tak jsem si to víckrát nedovolila. Ovšem ono to komando jsem chodila taky. A někdy mě dokonce řekli, soldátů mnoho, děvoček málo. Co jsem měla dělat. I cizinci prožívali revoluci v roce 1989. I jim měnila životy a testovala jejich schopnosti vyznat se v nové době a hodnotách. Vstoupil jsem do strany zelených, ale vyloučili mě, protože jsem žlutý. Tak to je smůla, bohužel. Kontroverzní vtipy přežily, režim ale skončil a hranice se otevřely. Znamenalo to příchod cizinců ze západu i východu, které Česko stále víc láká a taky hospodářsky potřebuje. Většina socialistických pracovníků odjela domů. Ty, co zůstali, čekali stejné překážky jako Čechy. Já bych řekl, že to předtím době jsem dělal sobotu a dneska jsem dělal neděli. Jo, to mám podnikání a větší starosti, větší odpovědnost. Jo, a samozřejmě, že jsem spokojený. Já si myslím, že teďka, jako určitě vím, že dneska žijeme lepším způsobem, jo, a důstojný život, jo, než v předtím době, ale v předtím době jsem neměl tak špatně. Ti, co jsou tady dneska, tak ti jsem, naprostá většina jsem přišla po roce 90. Sice to jádro tvoří, anebo v těch lokálních prostředích vytvořili ti, co ho velmi dobře znali a co tady pracovali, tak ti se stali šéfy těch jednotlivých tržnic a začali obchodovat. A taky se podílejí na dovozu zboží sem, že? Taky otevřený rasismus se stal společenským tématem až po revoluci, kvůli skinheadům, neonacistům a radikálním politickým stranám. Nesem typ konfliktní člověk. V Praze po revoluci pak už to bylo něco jiného, že prostě tak pak už byly různé takové jevy, které jsme i předtím vlastně nezažili. Spousta lidí možná si myslelo, že to Československo je země, která je osamělá, žili někde v nějakém ostrovem a tak tomu tak není. To znamená, že mysleli, že my jdeme sem něco okrádat. Jo? A to je jedna z věcí, to znamená neinformovanost, nevychová, neochota akceptovat tady toho druhého. A to jsou věci, které bohužel, jak jsem říkal, existují všude. Jo. Asi ty lidi prostě nedali to najevo, ano? Tak možná jeden, dva, ale ty případy byly jako v menší míře. No a po revoluci, tak jak říkal manžel, tak ta svoboda, tak každý toho využil. Ano,
A je to čas, čas rozloučení. Já vám všem přeju opravdu co nejhezčí prožití vánočních svátků. A tak mě při loučení napadají básnická slova Bertolda Brechta, která se, myslím, k této chvíli docela hodí. Kdo vystavěl Téby město se sedmi branami? V knihách čteme jen jména králů. Přivlekli tam ty balvany snad králové? A tolikrát rozbořený Babylon, kdo jej znovu tolikrát vybudoval? Já myslím, že statisíce takových, jako jste právě vy. Co myslíte? Bylo dobře, že ČSSR přijímala zahraniční dělníky a studenty? Byl to celkově pro československou společnost přínos? Hlasujte na www.retromanie.cz. Předem vám děkujeme za hlasy a také za náměty na další díly Retra, které nám posíláte a které jsou pro nás inspirací. Příště na viděnou.